Energetika je klíčové téma, Ukrajina druhé, to jsme probrali. A pak je ještě jedno, kde my tak trochu nebudeme úplně v centru dění, protože nejsme v eurozóně, abych řekl naštěstí, protože čeká obrovské dilema. Zatím se tady o nás o tom vůbec nepíše, ale prostě buď bojovat s inflací, anebo bojovat se záchranou eurozóny mezi severem a jihem. A tady to francouzské předsednictví, jestli někde bude pokračovat, tak je to Christine Lagardeová, šéfová Evropské centrální banky, která prostě je na rozdíl třeba od české centrální banky, na rozdíl od amerického Fedu už dneska, nemluví ani o Poláci, Maďaři a další, kteří jsou mimo eurozónu, všichni zdvíhají úrokovou míru, aby ochránili úspory, aby skutečně zabojovali proti inflaci. ECB, Evropská centrální banka, se zdráhá to dělat, protože jakékoliv drobné zvýšení samozřejmě znamená dramatický problém pro ty super zadlužené státy. A dneska už nejde jenom o Řecko, jak si pamatujeme, dneska jde o Itálii, o Španělsko a v posledku možná i o Francii. A tohle napětí, které tady bude na podzim, podle mě dramatický růst vlastně mezi severem, to znamená ty bohaté země v čele s Německem, a jihem ty zadlužené země. To jsem velmi zvědav, jak se bude moderovat. Říkám, je to hodně o eurozóně a my zatím stojíme mimo a já jsem docela rád, že tohle, ale musíme jako zapojit se do toho musíme, protože inflace je tady problém taky a musíme bojovat tady s inflací. Jo. To nesmí se stát jako pravidlem, že prostě si na to zvyknem, jinak je konec. A v tomto ohledu myslím, je to důležité i pro nás, jak tenhle ten zápas dopadne, protože podle toho, jak dopadne, se vlastně i budeme rozhodovat jednou ve vztahu k euru.